Radku, dneska vyrovnaný zápas, prohrané nájezdy. Proč to nevyšlo dneska? Jsme dali o jeden gól míň, no, v těch nájezdech, prostě jsme byli, nedali jsme góla, no, možná jsme neměli štěstí, tak to je, vyrovnaný utkání, no, bylo to otázka, kdo dá góla, jak to bylo za stavu 2-2, tak ten si ten zápas vezme. Jaké to je pro vás hrát proti Plzni, týmu, ve kterém jste loni hrál extraligu? No, Plzeň je moje srdeční záležitost, až vždycky bude, zahraju si vždycky rád proti ní, ale i s nima. I plzeňští fanoušci si vás též oblíbili, na konci se skandovali jméno. Jaké to je pro vás? Je to zadosti učení, jsem rád, že za ty léta aspoň někdo umí ocenit práci, kterou jste pro ten klub vykonali, a já si to hrozně vážím a jsem jim nesmírně vděčný a šťastný. Jak si pochvalujete novou posilu v týmu Jorika Treje, se kterým vyhráte ve formaci? On si vás včera strašně pochvaloval v rozhovoru. A tak já tak Jurika znám, že jo, už dlouhou dobu hraje v extralize, tak já si myslím, že ty hráči se tady známe všichni navzájem, že jo, je pravák, z toho já chci těžit, protože všechny, dá se říct, golmani v extralize jsou v levém gardu a na mě, abych mu připravil co nejvíc šancí, aby z toho zakončoval a jenom mu fandím, aby tu střeleckou měl pořád takhle až do konce sezony, nebo za tu dobu, co je tady u nás. A já si věřím, že teď jako delší dobu nehrál, ale že jeho výkony budou ještě lepší a lepší. Vám to evidentně spolu svědčí. V Budějovicích jste mu připravil jeden gól, dneska znova. Tak hraju centra, no, takže snažím se jak Durimu, tak prostě Jurikovi připravit nějaké šance, aby z toho mohli zakončovat a vždycky to vyjde na Jurika. No. Když půjdeme k zápasu, prohrávali jste a trenér si pak už v polovině zápasu vzal oddechový čas. Co jste řešili? Tak já nevím, já myslím, že Froldovo lajna tam byla, měla dlouhý shift a potřebovali si odpočinout, takže myslím si, že z taktického hlediska to byl dobrý tah od trenérů, že si vzali timeout a kluci si odechli a mohli jsme se soustředit na další pasáž hry. Jak velkou oporu je golman Kostru, který měl dnes 42 zákroků? No, tak Kostě je famózní, jako musím smeknout, já jsem, asi, abych pravdu řekl, já jsem neznal vůbec Kostě a co tady předvádí, to já doufám, že pan Vojtek si ho vybere taky někde do nároďáku a dá mu čuchnout, protože myslím, že statisticky je snad nejlepší v extralize a myslím si, abych nezapomněl i Milana, jo, oba dva mají výborné čísla a drží nás, to je to, co my potřebujeme, aby jsme bojovali o každý bod má cenu zlata. A podstata té věci je v kolektivním sportu ten rozdíl, který hráč umí udělat, tak to jsou ty golmani, no, a musím říkat, jenom se modlím, aby byli zdraví a aby takhle chytali celou sezónu, protože klobouk dolů před něma. V tom byla pikátnost z dnešního zápasu, Kostur nejlepší brankář zatím v lize, Tukarask druhý. I on už je podržel Plzeň. Tak, určitě, tak já v Plzni jsem něco zažil a musím říct, že takovýhle golman tam nikdy nebyl a vidíš, že v kolektivním sportu ten golman dělá ten rozdíl, jo? Protože dneska oba dva, co tady zachytali, tak parádní výkony a jenom smeknou před něma. No. V zápasu pak v třetí třetině za stavu 2-2 přišlo obrovské vyostření hry, hrála se tvrdá hra, hrál se nahoru dolů, jaké to je takhle hrát? Tak tam bylo pasáž vlastně, že to bylo kdo z koho, že jo, hra se přelejvala z jedné strany na druhou a čekal se vyloženě na chyby, nějaké šance tam byly a každý jsme viděli, no, když někdo dá ten rozdílový na 3-2, tak bude konec, že jo, tak zřejmě, ale bohužel zápas šel do nájezdu a v tom byli šťastnější Plzeň. V tom prodloužení jste se ocitl šanci, ale byl tam atakován přímo před bránou, můžete nějak popsat tuto situaci? Já jsem vlastně za bránou jsem si vzal puk, tam jeden útočník mě dohrál, spadl, pak jsem dostal cross pass vlastně přes šířku hřiště, šli jsme do přečíslení a naznačil jsem střelu, udělal jsem kličku, ale z té kličky to mělo vylítnout hned, ten puk pak už přeskočil hokejku a tak nějak tam poskakoval, že z toho, mohli jsme z toho trošku vytržet víc, no, to na to jsem na sebe naštvaný, ale kam to je, tam důraz před bránou, že jo, a prostě jsme čekali, že se to tam někde odrazí a někdo to tam doklepne, bohužel, a tak to je. V závěru jste ještě ubránili těžkou přesilovku, jak se brání takhle na závěr zápasu? Tak Plzeň tam má plno šikovných hráčů, že jo, který dokážou hrát ty přesilové situace a já
Já si myslím, že jsme odvedli, ne ty kluci, kteří to odbránili, tak odvedli perfektní práci a zasloužili jsme si, aspoň tím, že jsme si zasloužili ten jeden rozdílový bod, ale bohužel. No. V závěru se šlo tedy na nájezdy. Vy jste nájezd nejel, byla to vaše volba, nebo to rozhodl trenér? To vždycky rozhoduje trenér. Já byl připravený, ale musím ho přesvědčit. Nebo nějaký úplatek. Příště si teda můžete troufnout nějak. Já jsem připravený pořád. Tak příští zápas Vary, jak to vidíte? Budete určitě chtít zase převést 3 body. Tak Vary, tak dá se říct, že pro nás jsou všechny zápasy, že jo? Snad už ne o 6, ale o 9 bodů, jo? Protože ta půlka dole už se tak nějak zhusťuje a je to tam nahňácený a Vary jsou pod náma, takže ohromně důležitý zápas pro nás a my se na ně musíme připravit, zítra lehce potrénovat a je do Varů bodovat, nic jiného nám nezbývá, jako to bychom byli alibisti, kdybychom nechtěli žádný body prostě přivízt o tam teď. Děkuji moc za rozhovor. Já taky děkuji.